diváci, vítejte při vánoční atmosféře s Petrem Chobotem. Moc všechny zdravím. Ahoj, Alžbětko. Ahoj. My jsme tě pozvali v těch náročných časech, protože máme za sebou opravdu velmi náročný rok. Tak abychom se s tebou potěšili na závěr roku a s tvými energiemi a ty pak vlastně budeš dělat meditaci. No. Ale nejdřív bych se tě chtěla zeptat, jak se máš a když můžeš zhodnotit celý ten rok, jak jsi ho prožil a jak vidíš ten závěr roku z hlediska energie, z hlediska všeho. No tak, jak to říct, já v podstatě se mám skvěle, ale je otázka teda, nakolik bych se vůbec měl mít skvěle teda v té situaci, která teď tady panuje na téhle planetě, protože ono svým způsobem, já se mám asi pořád skvěle, jo, protože jinak to nejde vlastně, když víš, co jsi, tak těm ti nemůže nic ublížit, ale samozřejmě, co nějakým způsobem na mě doléhá, nebo co se mě dotýká, to je ta situace, která tady je. A to je utrpení bytostí v tomhle světě. No nejen v tomhle světě samozřejmě, protože ten soucit, to prostě existuje v tobě.